Všechno začalo před 4 měsíci, když mi oslovila paní majitelka, moje kamarádka, a jim pomůžu s prodejem jejího bytu. Předtím tady bydleli studenti, bylo tady spousta věcí, krámu a nepořádek. Domluvili jsme se, že se vystěhovali a všechno jsme připravili. Domluvil jsem tady stěhováky, malíře, generální úklid a dneska tady točíme videa a děláme fotostaging. Kromě klasického homestagingu občas používáme i virtuální. Zrovna dnes jsme na bytě, kde nám zůstal částečně nábytek, jako je jídelní stůl, linka, tudíž jsem vytvořila pár zátiší, která může kamerama nasnímat a budou dobře vypadat i na fotkách. Co se týká prázdných pokojů, tak ty samozřejmě kvalitně nafotíme a do fotek upravených vložíme virtuální nábytek. Tam máme nepřebernou škálu množství a proto si s tím můžeme dostatečně vyhrát. Chče. A přece z toho jsemka s Kubou otočíme i zítra, abychom okolní vstupy a celkově okolí tady tohoto krásného bytu natočili v lepším světle, kdy nebude mít tady takový hnusný počasí, který nám panuje právě dnes.